Máte slovo, hezký večer, milí diváci. Sehnat kvalitního, pečlivého, slušného a nedrahého řemeslníka je nadlidský výkon. Když už takového najdete, tak často musíte počkat týdny, ba i měsíce, až na vás bude mít čas. Kam se všichni řemeslníci v Česku poděli, když ti šikovní a pracovití si mohou měsíčně vydělat 50 až 60 tisíc měsíčně a i víc? Proč se mladí nehrnou na řemesla, když jde o perspektivní zaměstnání? A jak včas prokouknout řemeslníka, aby vás nepřipravil o nervy a peníze? O tom diskutovat budou. Viceprezidente, když vy říkáte, cituji, že až odejdou zkušení fachmani, kteří se vyučili za socialismu do důchodu, takže nebude mít kdo... Prezidente, jenom aby jsme opravdu, ta situace je vážná, protože vy sám jste mi řekl, že pokud někdo ví, že bude potřebovat obkladače na podzim... Ano. Takže si ho má teď. Ano, ano. To, milí diváci, představte si, že na odborném učilišti na Jarově, ano, byl do prvního ročníku přijat jeden pokrývač. Jeden. A ve druhém a třetím ročníku nemají nikoho. Ale ty studenti, jim žádní nenastoupili po té škole. A dokonce už během toho studia říkali, že v té firmě určitě pracovat nebudou. Takže se jim to vůbec finanční efekt nula, ano, a toto se neosvědčilo. A protože, pane řediteli, já jsem chtěla být milá dneska, ale pane viceprezidente, tak moment. Ano. Tak moment. My jsme spolu včera telefonovali, ano. Víte. A co jsem vám říkala? Že školství se bude... Na zeleném pruhu, bazén, volno. Ano, jo, pane náměstku, je mi líto, opravdu většina řemeslníků jsou dobří, ale my jsme si museli dnes posvítit i na ty špatné, že, které jsou. Tak, milí diváci, velmi rychle. Souhlasíte, abychom měli vládu s podporou komunistů? Jde podle vás o rozumné spojení, které povede ke stabilitě země, a má se KSČM poprvé od revoluce otevřeně podílet na vedení státu? Přijďte diskutovat, přihlašte se na telefonu 261 137766 nebo na e-mailu mateslovo@česká televize. Milí diváci, já vám děkuji, myslím na vás, těším se na vás, aby už víte, že ve čtvrtek máte slovo. Naschledanou.